Je středa 24. dubna, posloucháte Studio N, tady je Vítek Svoboda. Reporterka Petra Procházková o totalitách píše a taky je zažila. Například v Rusku žila 10 let. Bloger Timur Kirev se v Rusku narodil a pak z něj odešel do Prahy, kde teď žije. Oba byli přímými svědky nástupu absolutního vládce Vladimíra Putina a na vlastní kůži znají rozdíl mezi totalitou a svobodou. Jak se z ruského příběhu můžeme poučit a taky míří Evropa do náruče autoritářů? Na to jsme se jich ptali s Filipem Titlbachem při Studio N Live v pražském divadle X10. Vy oba máte nějaký vztah k nedemokratickým režimům. Ty o nich, Petro, píšeš, v Rusku si žila. Ty, Timure, se v Rusku narodil, žiješ teď tady, odjel z něj. Jak byste popsali, ideálně krátce, nebo nějak jako heslovitě, váš vztah k demokracii, ke svobodě? Timure, můžeš začít. Tak, můj vztah k demokracii je samozřejmě něco, co si nesu po celý život, protože vlastně jsem konfrontován nesvobodou od dětství. Začal jsem vnímat, že v Rusku není žádná svoboda a demokracie, když mi bylo tak možná třeba 14, takže už je to vlastně, je to poměrně útlý věk. A konfrontován jsem byl tím, že se to ještě zhoršuje, takže vždycky jsem si přál žít ve svobodné zemi, což se teda splnilo, ale bohužel se to splnilo vlastně jiným způsobem, než jsem si představoval. Doufal jsem, když mi bylo třeba 15 let, že se Rusko třeba postupně bude demokratizovat, tak což se stal pravý opak, ale samozřejmě mám velkou radost, že teď jsem v zemi, která je svobodná a demokratická. Demokracie pro mě opravdu hodně znamená. No zatím, jak jsme slyšeli z úst pana ministra, taky nemusí trvat věčně. Obzvlášť demokracie, která hájí práva různých lidí. Petro, ty to máš jak se vztahem k demokracii a svobodě? Já to mám tak, že jako člověk, žena a matka demokracii miluju a jsem ráda, že jsem se nenarodila tam, kde Timur. Ale jako novinář miluju autokraty, autokracie a různé despoty, protože jako vy jste tady předvedli neuvěřitelnou věc, zajímavý rozhovor s liberálním demokratem, ale jinak to bývá šílená nuda. Za to psát o režimech, které jsou opravdu despotické a dělat rozhovory s autokraty než kvůli s diktátory, to je prostě pro mě jako pro novináře mnohem, mnohem zajímavější. Tak to je můj vztah. No a když položím takovou provokativní otázku, tak v čem je autokracie lepší než demokracie? No autokracie není lepší než demokracie. To jsem neřekla. Ne. Neskoušej to na mě, jako se tady zkoušel. Ne, já se ptám. Já se ptám na to, jestli jsou v autokracii prvky líbivý, efektivní, fajn? No, já vím, na co narážíš. Já bych nechtěla podsouvat lidem, podívej se, já jsem 10 let prožila v Rusku, jenom 10 let, ale i tak, jako to je hodně. Z toho část na severním Kavkaze v Čečensku a pak jsem dalších 6 let prožila v Afghánistánu. Takže já to teda nemám spočítaný jako pan ministr, ale s tím Československem předtím jsem rozhodně prožila víc života v nějakých divných režimech, dejme tomu nesvobodných režimech, rozhodně víc než v tom svobodným. A musím říct, aby jsme tady jako ve všem nesouhlasili, protože tady hrozí teďka, že budeme se všem všichni souhlasit a to by vás nebavilo, že jsou lidi v Rusku, v Afghánistánu, na Kavkaze, kteří si myslí, že se jim žije líp v tom režimu, dejme tomu, autokratickém, přesně z toho důvodu, který tady pan ministr řekl, a to je například to sejmutí vlastní odpovědnosti za svůj osud, za to, co bude zítra, za to, kam pojedu na dovolenou, za to, kde budu pracovat, kde budou studovat moje děti. Zkrátka je to v určitém slova smyslu pohodlnější. A pro lidi, kteří mají za sebou dlouhou zkušenost, a teď myslím jako desetiletí a staletí, která neobsahuje žádnou etapu, kde mohli zjistit, že v té demokracii je to sice složitější, ale krásnější, tak je možná ten autokratický režim přitažlivější.
A teď, když slyšíš, Timure, tuhle definici, tak proč jsi nezůstal v tom pohodlnějším režimu, kde za tebe někdo rozhodne? A autokratický režim samozřejmě je velmi pohodlný pro lidi, co se nezajímají o vůbec nic, to je jasný. Ale jakmile člověk má svůj názor, respektive má názor odlišný od názoru vládnoucích elit, tak samozřejmě už potom, to, což všichni víme samozřejmě v tomto sále, už potom ten život pohodlný není. Myslím, že tohle edukativní okýnko bylo ano, potřeba. Ano, to bylo jak z učebnice. Ano, komplikovanost, jednoznačnost, líbilo se mi to. Vladimír Putin, protože bavíme se o Rusku, Vladimír Putin si svoji pozici budoval řadu let, myslím si, že od roku 99 stojí více či méně v čele Ruska, nebo rozumíme si. Dá se na jeho příběhu vysledovat, jak vzniká, jak se buduje autokracie, Petro? No, nejen na jeho příběhu, my to tak jako, mě už to trošku začíná jako rozčilovat, že my to tak malujeme si ten obrázek Ruska tak, že najednou přišel v roce na Silvestra mezi rokem 99 a 2000 se zjevil v televizi Jelci, při opilí Jelcin s úplně střízlivým Putinem a předali si moc, jo. A od té doby, že jako začala ta cesta Ruska opět prostě do té propasti autoritářské. Ale já si myslím, že to tak prostě není, že ta 90. léta vytvořila velmi komplikovaným způsobem, na který tady asi nemáme čas, ale prostě vytvořila podhoubí toho, že se člověk jako Putin k té moci mohl dostat. On tam nepřišel jaksi ve výsledku nějakých svobodných voleb. Já si nepamatuju, nevím, jestli Timur se mnou bude souhlasit, ale já si myslím, že v Rusku nebyly nikdy, ani v 96. roce svobodné volby. Akorát, že ty volby v těch 90. letech se nám hodily do krámu, myslím tím tou západní společnost, tak jsme jim tleskali a bylo to tak jako dobré, no tak Jelcin opilý, dobrý, ale jako nevadí, no tak jako sice ho nezvolili, ale ať tam je. A proto jsme to tolerovali a tam vznikla ta možnost, že se člověk jako Putin dostane k moci. A ano, pak už nastává ten jeho osobní příběh, který vyústil v to, co máme dnes, ale taky si myslím, že jsme dost dlouho tolerovali velké náznaky toho, kam ten člověk směřuje. A když vztáhnu tuhle ruskou zkušenost k nám, tak jsou nějaký první kroky, kterých je třeba si všímat a který vedou k nástupu autoritáře k moci. Ty mluvíš o tom podhoubí. Co to je to podhoubí? Čeho se všímat? Já bych nás teda s Ruskem fakt nesrovnávala, to určitě nikoliv. To podhoubí, jako teď asi tak jako do našeho společného rybníčku si teďka mrkneme, jo. Hlavní hlídač jsou média. Fakt. Kdy jste se narodil, Timure? V roce 1996. No jo, tak... Prostě jste mě úplně vyvedl z míry. Média. No, ale dobře, tak média. No tak média jsou strašně důležitá. Jsou důležitý blogeři, kteří si můžou psát, co si myslí, můžou ovlivňovat svůj segment lidí. Je důležitý, aby ten mediální trh byl pestrý. Jo? Což se nám zdálo, že v 90. letech v Rusku je. A jakmile nastoupil Putin, to je pravda, v tom si měl pravdu, a tam o tom něco vím, protože on jednu z prvních věcí, kterou udělal, mě vyhodil z Ruska. Ty. Ale on tedy jako nevěděl, že vyhazuje mě, jo, on mě nezná, ale přesto mě vyhodil, on mě zařadil, mu někdo asi poradil, protože on se jako nezabýval jakýma margináliem, jako je český novinář, ale on vytvořil seznam 52 lidí, kde byli novináři, ale takový novináři jako Maďarka a já. Pak tam byl polský mnich, jo. A ještě několik dalších, teda 50 úplně bezvýznamných lidí, a ty vyhodil. A jeli jste spolu všichni autobusem, ne. A byl to celý jeden velký vtip, nebo ne? Tak začíná dobrý vtip, no. Ne, nejeli jsme spolu autobusem. A čím vy jste byli takový otravný mouchy, nebo jak, proč ne, vás? No, to chci právě říct, to byl první útok na média a byla to ta první známka toho, že on přesně ví, kterou cestou chce kráčet.
Jo. Takže ty seš ten lakmusový papírek, jakmile tebe vyhodí. Ne. To už mám ale bylo pár let, to už byste si mohl pamatovat. Jo, vlastně čtyři. No. Bylo to varování, takhle se to dělá, ne? Takhle se to dělá s politickými vůdci, takhle se to dělá s aktivisty a s novináři. Ty nevyhodíš přece nějaký americký zpravodaje nebo německý, to by byl průšvih, ne? By ti volali z Ameriky, že jim vyhazuješ novináře. Vyhodíš Čecha, Maďara, kdo ti zavolá? No. Takže vyhodil nás a těm ostatním významně, já jsem si chvíli říkala, tak ty jo, tak já jsem vyhozena účinem z Ruska. První na seznamu, já jsem na to byla šíleně jako hrdá, jako plakala jsem, ale byla jsem na to hrdá. A pak jsem pochopila, že to je naopak. Že on mě vyhodil, protože jsem nikdo. Aby těm, kdo něco jsou, řekl, že takhle dopadnou. Mm-hmm. Víš? Mm-hmm. A to bylo první, co udělal. Já jsem dostala jsem 10 dní tehdy, byl to únor roku 2001 a byla jsem ještě na Kavkaze a tam mi takhle, jako jen, abyste viděli, jak vypadá autokracie, když nastoupí. Lapli mě tam na letišti v Ingušsku, víte, kde je Ingušsko? Dobře. A říkali mi, vy máte vízum jako stálej trvalý pobyt v Rusku. A já jsem říkala, jo. A to byl takový vkládiš, já nevím, jak se řekne vkládiš, taková jako vložka do pasu, jo, že to tam nebylo razítko, ale byl tam takový papírek. A oni říkali, to byl nějaký FSB, jo. A říkali, aha, tak vy máte trvalý pobyt. A teď takhle vzal ten důstojník ten papírek, roztrhl a říkal, nemáte. OK. A za 10 dní jsem jela, no. Neplatí pravidla. Tak to začíná. Ano, tak to začíná. Víš? A promiň, ale Timure, ty jsi kdy narazil na ten moment, kdy jsi uvědomil, že existuje něco jako demokracie? Pamatuješ si to? Ono to vlastně bylo strašně postupný, ale dobře si pamatuju vlastně ty první vlaštovky pro mě osobně. Ty byly vlastně v roce 2012, protože mě bylo vlastně tehdy 15,5 nebo tak něco. A kdy se Putin... Lezl na ty demonstrace určitě. Úplně ne, já jsem z Ufy, tam se nekonali, ale... A vlastně bylo to v roce 2012, kdy jsem si začal uvědomovat, že opravdu přituhuje, protože Putin se vrátil k moci a ty změny byly opravdu jakože razantní. V roce 2011 se režim tvářil, že byl jako relativně demokratický, a i když samozřejmě nebyl, a to je úplně jasný, že to tak nebylo, vlastně retrospektivně, když se na to podíváme, tak už je jasný, že žádná demokracie tam už není v tu dobu, ale vlastně lidi obyčejní tak vlastně měli pocit, a i když se trošku o politiku zajímali, tak stejně měli pocit, že je to jakoby v pohodě, že jako aspoň nějaké třeba střídání u moci probíhá, ale v roce 2012 už vlastně bylo definitivně jasné, že Rusko se bude autokratizovat. Hezky jsi to zvládl. A ty říkáš retrospektivně, ale pozná to člověk, který v tom vyrůstá a žije a vlastně nemá tu zkušenost s ničím jiným, než je ta autokracie? To záleží samozřejmě na tom, kdo je ten člověk a do jaký míry se o to zajímá. Samozřejmě, tak ty třeba řekněme. No tak já jsem byl poměrně malý v tu dobu, ale vlastně vím, že třeba i v roce už 2000 tak v Rusku vycházeli a existoval pořad, animační pořad Kukly, tak vlastně tam už vlastně všichni věděli, že Putin bude diktátorem, což je fakt jako zajímavý, protože nám se to nezdá, ale už v roce 2000 byla celá řada lidí, co měli pocit, že to Rusko se nevydává s tím Putinem správným směrem. Akorát samozřejmě to byla vlastně úzká skupina v Moskvě, možná někde v Petrohradu nebo v Jekaterinburgu a ostatní o tom nevěděli, protože samozřejmě 90. léta byla pro Rusy velice těžkým obdobím. To vlastně nevybudujete občanskou společnost za pár let, obzvlášť, kdy je taková krize, že nemůžete sehnat potraviny. To je ten problém, že vlastně jako ta demokracie, vlastně ono samozřejmě nikdy ta demokracie nebyla ideální, ale třeba jako sčítání těch hlasů bylo relativně v pohodě v těch 90. letech. Ale když lidé vidí, že vlastně ta demokracie znamená tohle, oni vlastně v Rusku lidé samozřejmě neměli vůbec žádnou zkušenost s demokracií, na rozdíl třeba od Československa, kde tady byla skvělá první republika, kde tady bylo kolik 12 stran v parlamentu. Tak samozřejmě v Rusku to nebylo
a lidé, když uviděli, co to vlastně ta demokracie je, ve kterou vlastně věřili, protože byly obrovské protesty v roce 91, v roce 90 v Rusku, že vlastně lidé byli plní naděje, že se to změní. A pak v následujících letech se dozvěděli, že vlastně demokracie není vláda lidu, ale vláda takzvaných demokratů. Takže vlastně ono jako prý i Jelcin nebo někdo z jeho okolí říkal, demokracie je vláda demokratů. To tak samozřejmě není. A lidé si začali uvědomovat, že to není asi, že to není asi dobré, když se jim dobře nežije. Takže vlastně toto bylo to podhoubí, které vlastně už v těch 90. letech budou. To je vášeň pro debatu, to je hlas. Úžasný, takhle se burcuje, pane ministře. Dejte. Jo, ty budovy, když o něco jde, tak to stojí za to, dejte mu follow na Instagramu Deník cizince. Zažijete to víckrát. Popsal jsi to podhoubí. Zajímá mě potom tedy nástup Putina, který asi postupně víc nenápadně než nápadně konal kroky, které vedly k nějakého autokracii. V nějaký moment, proč toho Putina nikdo nezastavil? Je to právě ta neexistující občanská společnost? Protože my si tu otázku můžeme klást, to je docela legitimní otázka, ale je to právě to, co jste teď popsal, neexistující občanská společnost? Jak se vlastně buduje občanská společnost? Dvěma způsoby v podstatě, dá se říci. Ona vlastně, ten hlavní proud je zdola, že vlastně lidé sami budují občanskou společnost, když je jim to umožněno v nějakých mezích, anebo vlastně samozřejmě bezmezně, ale to asi neexistuje úplně nikde, kde je to vyloženě bezmezně. Ale vlastně ta občanská společnost vzniká nějakým způsobem ze spoda, ale ve státech, které jsou demokratické, tak stát vlastně lidem dává, jak si zase to podhoubí pro to, aby se ta občanská společnost budovala. A ona v Rusku se vlastně samozřejmě začala budovat, protože ta léta byla relativně svobodná. I 90. i vlastně pro obyčejné lidi, i vlastně 0. léta byla taky relativně svobodná. Takže vlastně občanská společnost se začala nějakým způsobem vybudovávat, ale samozřejmě ten počáteční stav byl tak nízko, protože Rusko nikdy nemělo silnou občanskou společnost. Tak vlastně ta společnost se sice budovala, ale nebyla tak silná. Ono vlastně třeba v roce 2011 byly poměrně velké protesty, ale nebyly přece jenom tak velké, jak, které by mohly zabránit té vlastně budoucí diktatuře. Vlastně ta občanská společnost je v podstatě všechno, samozřejmě instituce. Tak instituce a média, tak to byly vlastně první věci, které Putin začal bourat. A na klíčové pozice dosadil samozřejmě nejloajálnější lidi a s médií, tak my už tady víme. No a byly demonstrace v UFě v roce 11? Si myslím, že hodně malé, no, hodně malé. Taky mluvíme pod jenom o té Moskvě. Jo. A já bych mohl, můžu vám položit hoši otázku? Jasně. Myslíte si, no, protože jak tady o tom mluvíme a i před tu předchozí hodinu, tak na mě to působí tak, že jsme propadli přesvědčení, že ty hodnoty, jako je svoboda a prostě ty, které my vyznávám, že jsou jako univerzální. Že z nich musí být vedle úplně všichni a celý svět touží se k ním jako dobrat, ale pár autoritářů jim v tom brání. Jo. Tak to na mě jako trochu působí. Ale mám obavy, že to tak není. Myslíte si, že jsou univerzální? Že hodnota svoboda, že je univerzální hodnota, po který všichni touží? Myslím si, že, a jak se to ukazuje i v těch číslech, ne, myslím si, že když máš hlad nebo když nevidíš budoucnost, tak svoboda je sice velmi důležitá hodnota, ale asi ne tvůj primární univerzální cíl. No. Musíš pro mě asi hodně hluboko, tak co univerzální je něco, na čem se shodneme opravdu všichni? Mám pocit, že to, na čem se dokážeme shodnout, je, že chceš žít dobře. Co znamená v Rusku žít dobře? To je právě, proč jsem se na to jako zeptala. Jo? Já nevím, já si myslím, že pro Timura bude znamenat žít dobře o dost něco jiného, než pro lidi, kteří žijou třeba na Dagestánu, na severním Kavkaze, ale taky úplně něco jiného pro lidi z nějaké malé vesničky, já nevím, třeba v Karelii, potom někde na Sibiři, pro Evenky. Prostě
To Rusko je tak veliký a tak pestrý etnicky, nábožensky, ale i sociálně. Jsou tam tak strašně obrovský rozdíly mezi životem v Moskvě, který v Moskvě přijedete dneska a cítíte se jako v evropském velkoměstě. Já jsem to někde napsala, strašně mi lidi vynadali, ale tam se fakt z letiště dostanete do centra líp než v Praze. Já vím, a Tucker Carlson o tom točil videa, jak mají hezký metro a jak do košíků můžeš dávat takové vozíky, no. Vozíčky, a takže to tam všechno funguje. Jo, no ale pak povod jedeš 100 kilometrů, možná ani ne dál, a je ten život úplně jiný. A proto jako ptát se, co je to pro lidi žít dobře v Rusku, pro Rusy, je nezodpověditelná otázka. Já nevím, tak co pro tebe, Timure, je žít dobře? Úplně něco jiného, než pro někoho, kdo tam... Neječ na něj, on... Ne, já na tebe. On na mě můžeš. Já bych se ještě vrátil k tomu pojmu svoboda, protože si skutečně myslím, že vlastně toto je svým způsobem relativně univerzální hodnota, jenom lidé ji vnímají trošku jinak každý. Vlastně ty základní lidské hodnoty jsou poměrně univerzální. Všichni chceme žít dobře a všichni chceme být svobodní. Samozřejmě pro každého je to věc jiná. A vlastně, i když se podíváme na ty průzkumy, které v Rusku jsou. Samozřejmě nedá se věřit politickým průzkumem. Když se vás někdo zeptá, podporujete Putina nebo chcete do vězení, tak je jasný vlastně, jak odpoví. To je úplně jako, když tady vidím 87% Rusů podporuje Putina, no tak jasně, že jo, samozřejmě. Ale když se díváme na sociální průzkumy, vlastně na průzkumy, které se týkají třeba hodnot, tak i v Rusku hodnota svobody a hodnota toho, že represe nejsou, tak je hodně, hodně vysoko. Ale co je obsahem toho pojmu svoboda? Právě, počkej. Jenom chci říct, že neumlčíte, jsem tady genderově v menšině, tak se koukej ke mně chovat hezky. A jen chci říct, že jsi taky liberální, když se ti to hodí, viď? Podívej se, dva z mých tří manželů... Stačí. Byli... Můžu to doříct? Jo, promiň, ano. Ano, můžeš, promiň. Byli, a jeden teda je furt, autoritáři. Já se umím prosadit ve společnosti, která je vůči mně jako despotická. Hostilní. Jo. Jenom chci říct, že to je právě o tom, co si představujeme pod tím, co je svoboda. Já mám obavu, a to bych chtěla jako od vás slyšet, že pro mnoho Rusů je svoboda spíš představa o tom, že spíš jistota. Jistota, co bude zítra. Že zítra nebude hůř než dnes, protože většina změn, které v Rusku za posledních 150 let proběhly, vždycky vedly k tomu, že bylo ještě hůř, než bylo. Než je. A proto se Rusové, kteří třeba ani jako úplně nemilujou Putina, bojí té změny, která by mohla být ještě horší. Takže ten pojem svoboda se obávám, že vy vidíte tak jako po našem evropsky, ale že tam bude takových 130 milionů lidí, kteří to budou vidět jinak. No. Je to trošku začarovaný kruh, protože samozřejmě vlastně velká část společnosti, když se vlastně ruské společnosti, a nejenom ruské společnosti, když se je zeptá člověk, co to je svoboda, tak řeknou, jo, to je stabilita a takovýhle věci, protože, a to je začarovaný kruh, dostáváme se do jádra možná problému, že vlastně ta diktatura nebo ta propaganda se snaží to udržet, protože ono, když ta propaganda nefungovala příliš silně v 0. letech, nebo i na začátku 10. let, třeba v roce 11, tak vlastně měnilo se to, to bylo vidět, vlastně na to jsou průzkumy i výzkumy seriózní. A vlastně ta propaganda se právě snaží udržet to veřejné mínění takové, jaké je, a ještě to vlastně ještě víc ty lidi ujistit v tom, že žádná změna nemůže být k lepšímu a svoboda vlastně znamená jenom stabilita a svoboda je jenom vlastně váš dobrý zítřek u vás doma. Takže apolitičnost, to je to, co chce ruský režim. Ono často tady vlastně lidé si to v Česku trošku jakoby pletou, hrozně často třeba na Twitteru, na Twitter se nemá chodit mimochodem, protože zhoršuje náladu, ale prostě...
ale velká část lidí prostě třeba na Twitteru tvrdí, že ruský režim chce aktivní podporu. Ne, on nechce aktivní podporu. Ruský režim chce pasivitu občanů. A vlastně toto je ano, toto je ten začarovaný kruh, o kterém se bavíme. Já se omlouvám za Petru, ona na tebe možná bude občas tak jako sahat a atakovat otázkama a používat nástroje i z toho liberálního spektra, že jí hrozně chybí Rusové. Ona mi to neustále říká. Já jsem strašně ráda, že vás tady má. No, každopádně Rusko není jenom země. Rusko je dneska fenomén. Každý má názor na Rusko dneska, pochopitelně. V čem my, kteří tu zemi sledujeme z dálky, v čem se v Rusku nejvíc pleteme, Timure? Těch věcí je skutečně celá řada, samozřejmě. Ale možná jedna z nejzajímavějších, která je, je nepochopení vlastně podstaty autoritářského režimu. Jak funguje autoritářský režim? Jakým způsobem lidé podporují nebo nepodporují v autoritářském režimu systém vlastně ten, který je stávající elity? Toto je vlastně nepochopení, protože když nevidíme demonstrace například, tak máme pocit, že lidé nejsou proti, jenomže nejsou aktivně proti, jenomže jsou zahnaný do kouta, někdo vlastně zahnán do kouta tím, že je úplně jako pohlcen propagandou a tím pádem ta propaganda se nesnaží vnutit lidem tu myšlenku, že Rusko je dobré, všechno ostatní je špatné. Propaganda se snaží, jo, toto je vlastně možná nejzásadnější nepochopení, ruská propaganda se snaží vnutit lidem, nebo jakože přinutit lidi, aby si mysleli, že neexistuje žádná pravda, že nikdo vlastně není dobrý. Dobře, Rusko není úplně skvělá země, ale nikdo není dobrý, nikdo to nemyslí dobře. Toto je vlastně to. To je to, v čem ta společnost vlastně je zmatená, protože neříkají té společnosti, že vlastně my jsme ti dobří. Ne, říkají, všichni jsou špatní. A vlastně úplně jako rozvolnění pojmu, na ničem nezáleží. A podle mě vlastně česká i vlastně evropská společnost, nebo jakože velká část té společnosti si neuvědomuje, že vlastně hlavní možná vlastnost Rusů, jakožto dneska národa, je to, že jsou hrozně demotivovaní. A že vlastně Že to jsou lidé, kteří vlastně nevěří tomu, že může být dobře. A toto je vlastně ta hlavní věc, která drží Vladimíra Putina u moci, protože on říká, že teď to není dobře, ale bude ještě hůř. Takže toto je věc možná, ve které vidím, vnímám zásadní nepochopení. Jsme zapomněli dodat, že Timur vystudoval politologii, což je možná podstatné říct. Petro, Timur tam má rodinu a život a přátelé, tam máš asi taky přátelé a kontakty. V čem se nejvíc pleteme podle tebe v té veřejné debatě, co tak slyšíš, protože podle mě Rusko, to slyšíš každý den něco o Rusku. V čem se nejvíc pleteme, když o něm mluvíme? Protože občas jsi taková jako naštvaná na moje otázky, když ti je kladu. Nejsem vůbec. Já si myslím, že to, ale že se pleteme nebo mýlíme, a to nemusí být jenom teď ve vztahu k Rusku. Jo. Ale cítím a dost se tím trápím poslední roky jako výraznou touhu vidět věci strašně jednoznačně a černobíle. Rusko, Ukrajinu, přistěhovalce, emigrace. Prostě najednou se vytvoří vždycky dva tábory, z nichž je, že jeden je úplně jasně, jednoznačně pro a druhý úplně jasně, jednoznačně proti. Oba ty tábory jsou totálně přesvědčený o své pravdě a není mezi nima žádná jako komunikace. A já to vidím jako v reakcích třeba na rozhovory, který dělám, nebo na články. Já hrozně právě dělám rozhovory ráda s lidma, s kterýma nesouhlasím. Ano, kteří tě potom ponižujou v těch rozhovorech. Který mě trošku jako se snaží ponižovat v těch rozhovorech, ale víš to, jako já mám z té rodiny nacvičeno, že se ponížit jako nedám. A pak mi ty lidi píšou, ty čtenáři třeba Deníku N, který to je taky bublina, že jo, co si budeme povědět, vy jste tady bublina zcela jednoznačně, a mi píšou, jako, proč se s těma lidma bavíš? To nemá cenu. Vždyť je to takhle, proč se jich ptáme, když oni jsou úplně blbí, pomílený. A to rozdělení, a to je i ve vztahu k Rusům, jo? Tak máš tady lidi, kteří ti řeknou, o Rusech už prostě nechci nic slyšet, to je národ úplně jako nemožnej a jako vlastně nejlepší, to nikdo neřekne nahlas, ale nejlepší by bylo, kdyby nebyli, jo? A pak jsou tady druzí, kteří jako zase adorujou. A mně se zdá, že nám tam chybí takový pohled, a to se fakt týká i války na Ukrajině, která je černobílá v
tom, že Ukrajina byla napadená agresivně Ruskem a má právo se bránit. Ale když se podíváš na takový ty různý okolnosti, které k tomu vedly, na to, co se dělo předtím, jak se choval ten, tak tam najdeš milion odstínů šedi. Lidi to jako zdá se mi, že dneska společnost nechce slyšet tyhle věci, že pořád chce nějaký jednoznačný, jasný odpovědi na šíleně složitý otázky. No možná v případě války na Ukrajině je to i pochopitelný, vzhledem k tomu, že ta propaganda z obou stran logicky jede na plný obrátky a my teďka potřebujeme to vidět černobíle. Možná, ne? Jako omezenou dobu. Myslím jako good guy. Nejseš aktivista, seš novinářka. Ne, ale mě to zajímá, jako jestli ve válečném stavu, v momentě, kdy tady řešíme to, co tady řešíme. Sám se dostáváš do toho dramatu, vždycky. Já vím, tak s Petrou. On mlčí. Já tím nemyslím nic aktivistického, jenom jako není pochopitelný, že v momentě, kdy ta válka probíhá a probíhá i právě v tom virtuálním prostoru, je jako na místě nějaká černobílost. Ne, ale já tomu rozumím vlastně, co říká, protože pak se vytahují banderovci a tak dále, a pak už jako vlastně lidi nevěří ničemu, že jo? Ta hranice, jak sdělovat věci, které víš, že sdělit musíš, protože jsou pravda, ale nezapadají úplně do toho obrazu, a teďka jako se omlouvám Ukrajincům, tady je hrdinská Ukrajina, ideální, naprosto perfektní, a tady jsou ty padouši, zlořádové, tupci, vožralci. Všechno, co do toho vneseš šedivýho mezi tím, tak je prostě citlivá věc, a není na to podle mě žádný pravidlo, jo? Nemůžem tady teďka si vzít pravítko a udělat si jako linku a říct sem půjdem a sem už ne. Prostě pravda vytržená z kontextu je lež, takže ten kontext je důležitý. A nemyslím si, že by, tak jasně, když bylo v březnu, když jsme psali v březnu o Ukrajině, tak jsme taky byli plní emocí a jako jasně, že fandíme Ukrajině a že je to nespravedlivě napadený stát. Ale myslím si, že třeba je důležitý vyprávět i o tom, co to bylo za demokracii na Ukrajině před tou válkou, co se tam dělo, co se dělo na Donbase, jakým způsobem spolu vlastně ty země komunikovaly, to všechno souvisí vlastně s tím autoritářstvím a se sklonem k tomu. A jako já vím, tak je nějaká doba hájení třeba, jako chcete říct, jo. Ale myslím si, že by neměla být jako absolutně, ale to se netýká jen Ukrajiny. A už skončila? Taky to nemá pravítko, nemá to linku. Jako musíš... Dobře, tak v přístupu v tvojí práci se to nějak změní. Jak bys informovala před rokem o Ukrajině a teď? V čem je rozdíl? Podívej, já mám nejradši, když mě všichni nadávají. Když mě nadávají i Ukrajinci, i Rusové, jo? Protože jakmile tě někdo začne chválit z těch znepřátelených stran nebo z politiku, jak tě někdo začne zvát na kafe, to je konec. To je novinářský konec. Nejlepší je, když tě fakt lidi jako nesnášej, jako ty, o kterých píšeš. Čtenáři dobrý, ale jako ty, o kterých píšeš. Jo? Proto já strašně nerada dělám rozhovory s někým, koho mám ráda. Já bych třeba vůbec nikdy nechtěla udělat rozhovor s paní Drábovou, já ji miluju. A určitě by ten rozhovor byl blbej, ale strašně toužím udělat rozhovor prostě s někým, kdo je mi protivnej. Měla jsi někoho na mysli a neřekla jsi to, že? No. Jo, dobře. Timure. Časem se zastavila. Ty máš tedy v UFě rodinu, máš tam přátelé, život vlastně, svůj druhý. Zajímá mě, protože my tady válku na Ukrajině řešíme hodně, obecně Západ, samozřejmě míň a míň a komplikované, ale řešíme ji hodně. Jak se mluví o válce na Ukrajině v Rusku? Je to tam taky téma, nevím, jestli číslo jedna, ale je to v nějakých předních příčkách témat ve společnosti? Nebo a v UFě konkrétně nás zajímá. No, v UFě a v Rusku. V UFě je jedno z velkých měst v Rusku, takže vlastně tam ten vzorek bude podobný, jako třeba v Jekaterinburgu nebo tak. Aha. UFA má milion obyvatel, i když je neznáte. Takže ono, ta otázka je hodně široká. Já můžu vlastně mluvit obecný rovině, že ruská společnost se nechce bavit o válce. Chce utéct a chce žít vlastně svoje vlastní životy. A toto možná samozřejmě pro řadu z nás je odsouzeníhodné, a protože to není pozice morálně čistá, což naprosto chápu a je to tak. Na druhou stranu, když se bavíme tady o obecné rovině, tak tam vlastně neřeknu asi nic nového. Nebo vlastně překvapuje vás, že ruská společnost nechce slyšet zprávy o válce? Podle mě úplně ne, protože vlastně je víceméně se ví,
že společnost v Rusku je pasivní a vlastně jako je k tomu vlastně zaváděna tím režimem, aby vlastně byla apatická. Ale když se bavíme třeba o mojí bublině, já mám v Rusku, já tady mám podle mě jako více věcí, co říct, protože to je vlastně moje zkušenost. A v Rusku, konkrétně v Ufě, žije celá moje rodina, žije tam celá řada mých přátel a my jsme samozřejmě tam taky bublina, to je úplně jasný. Vlastně možná jako poměrně pevně nepropustná, možná propustná, ale bublina. A lidi kolem mě, taky vlastně tady vidím, že panuje názor, že lidi, kteří jsou proti válce v Rusku, tak vlastně jsou sice proti válce, ale je tam nějaké ale. Tak já vám řeknu, že v mém okolí lidé, kteří jsou proti válce a žijí v Rusku, jsou stejně tak proti válce, jako většina lidí v tomto sále. Vyloženě to tak je. Je to včetně mé rodiny, včetně mých přátel, včetně jejich rodin. Samozřejmě, takto vlastně radikální odpůrci válce jsou tam v menšině, ale radikální příznivci války taky. Tam vlastně je obrovské procento lidí, která se snaží vlastně tomu utéct na zahradu, na chatu, jak to bylo tady za normalizace. A vlastně v mém okolí lidé prožívají tu válku velmi citlivě. Velmi citlivě. Prožívali tu Buču, prožívali všechny ty zločiny, které se děly. A vlastně tu agresivní mají jednoznačně. Takže ono to, že tam žijí v tom Rusku a to, že mají kolem sebe stát, který je nesvobodný, tak neznamená, že jsou sice proti válce, ale... Ne, jsou prostě proti válce a jsou to, podle všech vlastně dat, které máme, nejsou to důkazy, ale indice, tak pár desítek procent lidí, kteří jsou zásadně proti, se v Rusku najde. A vlastně já mezi mojí rodinou a mými známými mám, jako v podstatě jenom je. No a ty jsi takový specifický příklad, tak když se podíváme na tu... Ufská kavárna. Když se podíváme na tu Gaussovu křivku, na ty extrémní podporovatele a extrémní odmítače, to je hrozný slovo, ale víte, co tím myslím, tak uprostřed ta většina cítí co teda? To je velmi těžká otázka, ale jak jsem říkal, hlavní pocit, který teď většina ruské společnosti cítí, je beznaděj. Je beznaděj a vlastně ta propaganda se snaží ten pocit ještě zpevnit, upevnit v nich ten pocit, že jako zítra nebude líp. A to je hodně zajímavé, jak třeba ten Putin vystupuje na veřejnosti a on vystupuje tak, on nechce světlé zítřky, jak chtěl třeba Lenin. On nechce prostě více životního prostoru, jak chtěl Hitler. On apeluje jenom na minulost. To je režim absolutně, který vlastně vůbec nevidí žádnou budoucnost. Jak říká moje nejoblíbenější politoložka Jekaterina Šulmanová, musím ji tady zmínit, je skvělá, teď žije v Berlíně, tak ona říká, že jsme vlastně natolik ten režim je nepovedený, že jsou i jako fašisti vlastně hrozní a vlastně žádní. A vůbec jako neumí být ani fašisty, protože vlastně ten režim je jenom vlastně takový ten jako absolutně žádný, neslaný, nemastný a ta velká část společnosti má k tomu taky takový vztah. No, ale že... furt se drží, víte, to je jako... Furt se drží. Jak člověk na něj kouká jako na takovou hnidu a nic a on se furt drží a ovládá prostě celý svět tím, že je nic. Ano, je represivní dost a v tomto směru je poměrně šikovný. To taky no to, a to šedo, nebo já nevím, jak to mám popsat, to šedo se drží, ale ty si, Petro, v jedný z epizod Studia N vlastně popisovala takový tvůj pocit zklamání z ruských elit, že většinou tu válku na Ukrajině přešli mlčením. To se pořád děje. Vlastně nepamatuju, že bych to mě donutil k tomu. Ne, to já, ale nedonutil. Řekla jsi mi to sama od sebe. Zklamání z ruských elit já mám už delší dobu. Nejdřív to bylo proto, že mě se... Ono to možná platí jako všude, ale tím, jak je to Rusko veliký a těch lidí je hodně, tak jsou ty rozdíly a propasti zase větší. Ale mně se vždycky zdálo, a to bude i váš případ, Timure, že jako ta inteligence, ta Ufská kavárna a jiný kavárny, Jekaterinburská, jsou jako strašně hlubokou propastí odtržený od toho zbytku společnosti. Já taky nevím, jak to hezky říct. Jo. A to by ale nevadilo. Protože úkolem elit je nacházet nějakou společnou řeč a prostě zkoušet komunikovat. Jenomže mně se zdá, že ruské elity, a to teda především dneska ty, kteří emigrovali, protože
ty, kteří zůstali v Rusku, jsou dost umlčený, buď sedí v kriminále, nebo jsou mrtví a nikdo tam jako takovej nezůstal. Ale ty ruské elity si žijou takovým zvláštním způsobem jako sami pro sebe. Jo? Vůbec se mi nezdá, že by oni se tak jako mezi sebou pořád dohadujou, kdo bude hlavní třeba. Jo, teďka se objevila paní Navalná, tak zbytek těch pánů, co tam je, úplně zcepenili hrůzou, že jako si jí novináři všímají víc než jich. Jo, třeba pan Kasparov, já ho jako šachistu mám ráda, ale jako politik je fakt divnej. A, jo, jo, a teďka vidíte tu hrůzu, že se tam objevil nějaký další kohout nebo slepice na tom smetišti. A, že prostě, jo, oni si žijou jako sami pro sebe. A nenacházejí, mně se zdá, že prostě nenacházejí ta generace těch, to jsou lidi, kteří vyrostli v devadesátkách, nenachází vůbec žádný společný jazyk s lidma, který sedějí a některý dívají se. Ale Putin by je stejně nenechal najít ten společný jazyk. Ne? Ale to ne, to není pravda. Když seš i v UFě, tak můžou vaši koukat na YouTube, můžou koukat na Došť, můžou koukat na Meduzu. To je velký omyl, že jsou Rusové odříznutý. Rusové se nechtějí dívat na něco jiného, co by narušilo jejich komfort, co by je nutilo k tomu přemýšlet o ty Buče. Oni to nechtějí vědět. Oni si zapnou YouTube a tam se dívají na prasátko Pepina. Chceš na to reagovat, Timure? Ono je to vlastně možná trochu složitější, protože samozřejmě se člověk může dostat k těm zdrojím, které jsou nezávislé. YouTube skutečně funguje bez VPN a všechny ostatní zdroje, včetně Meduzy nebo televizní stanice Došť, tak vlastně jsou přístupny s VPN. Samozřejmě bublina, se kterou já se stýkám, teď už se moc nestýkáme, ale vlastně se kterou jsem v kontaktu, alespoň takhle online. Samozřejmě ta bublina si ten přístup najde a vlastně VPN si zapne a podívá se na to, ale většina lidí to on neudělá, protože je to vlastně nějaká práce navíc a to funguje úplně vlastně skoro všude tak, že je tu pár desítek procent aktivních lidí, co se zajímají o něco a pak vlastně jsou lidé, kteří se příliš nezajímají. A vlastně, my když se podíváme třeba na Slovensko, tak tam propaganda není, že jo, státní. A vlastně i přesto tam je celá řada lidí, co vlastně rezignovala nějakým způsobem na objektivní zpravodajství. A vlastně, a když vlastně to, co je na Slovensku nebo v Česku, těžká dezinformace, která je vlastně v hlídačku BIS nebo tak, tak v Rusku je to mainstream. Takže samozřejmě ta velká většina lidí si zapne televizi, nějak u oběda nebo tak něco a jako nedá tomu víc práce zapnout si VPN, hledat nějaký alternativní zdroj a tak. Takže vlastně toto je poměrně komplexní věc. No a co je klíčem k pochopení té všeobjímající pasivity? Nebo co, jak my se s tím máme poradit vlastně? To je asi strašně složitý a souvisí to s historickým vývojem, s těma 90. letama, ale možná, že i, jako ono se to prý nemá moc používat slovo mentalita, jo? Ale já se tak kulturní vzorec, dejme tomu, že já mám na to takovou teorii, doufám, že Timura jako neurazí, ale Rusko se prostě víc než 100 let potýká s vyčleňováním, likvidací lidí, kteří nějak vyčuhujou. Jo, on taky je tady, a ne tam. Buď ty lidi vyháněli do emigrace, nebo je posílali do lágrů, nebo je rovnou popravili. A ono to v určitý formě ale trvá pořád. A když jsme mluvili o těch hodnotách, které se jako týkají toho našeho způsobu života a těch autoritářských režimů, tak v Rusku, když jsem přemýšlela o tom, která ta hodnota je tam pro lidi, pro tu šedou zónu, tomu tak říkejme, důležitá, tak si myslím, že to není svoboda, ale k dobrému životu tam slouží loajalita. A když to pěstuješ víc než 100 let a vlastně si zvykneš na to, že loajalita ti umožní žít si nějaký takovej docela jako dobrý život, naopak, když se budeš chovat moc svobodně, tak skončíš špatně, no tak ta lojalita tu svobodu nahradí. Jo? A vlastně ty všechny lidi, kteří neprojevují lojalitu, ale jsou takhle příliš jako hr, jako tady
pan kolega, no tak jdou. On odešel včas, ale jinak by mohl skončit taky jinde. A to je ten klíč, na který ty se ptáš, k té pasivitě. No pasivita je tam cestou k tomu, že si budeš žít nakonec docela, jako docela dobrý život. Jo. Tak když tě nenaverbujou do války, tak nakonec ono tak strašně, tam mohlo by být hůř a bylo hůř. Tak jako. Co s tím, Timure? Samozřejmě Rusko má velmi, velmi těžké historické dědictví jako společnost. To je jasný. My vlastně jsme tady v Česku měli 40 let komunistického režimu a i tak si neseme pořád. Vlastně už jsme si řekli, kolik je to let? 35? Říká jsme, jo, ono 35. Se vůbec necítí být Rusem. 34 a půl. Tak já si říkám vždycky, že moje identita je dvojí v současné chvíli, rovnocenná z obou stran. Takže vlastně to dědictví i tady je těžká, jen si představte, že v tom režimu, který byl mnohem tvrdší než ten, dejme tomu československý, a vlastně trval mnohem déle, tak samozřejmě to dědictví je ještě horší. Ono by se to mohlo změnit a začínalo se to měnit. Ono vlastně ty trendy, do roku 2022 ty trendy všechny, no, téměř všechny byly poměrně pozitivní. Vlastně třeba spotřeba alkoholu klesala, agresivita klesala, vlastně jako prokazatelná, třeba jako počet vražd, počet znásilnění klesal. To vlastně, to jsou reálná čísla a to klesalo a nějakým způsobem se to dělo, vlastně ta společnost, ty rány se můžou vyléčit, jenomže stát nesmí házet vyloženě klacky pod nohy. Tento stát současnou chvíli nehází jenom klacky pod nohy, tento stát vyloženě jako já nevím, co hází pod nohy, vůbec jako si nedokážu úplně najít alegorii k tomu, ale vyloženě ten stát jde absolutně proti tomu, tak samozřejmě pak se nemůžeme divit, že ta společnost, že ty rány se nehojí. Ale oni se začínají hojit v momentě, kdy je aspoň relativní svoboda. My jsme to sledovali, i v Rusku to jde, protože všechny společnosti na světě fungují na stejném principu, vlastně ty okolnosti je ovlivňují. Vlastně a společnost se začne transformovat stejně tak, jako se transformovala jaká? Třeba mongolská společnost. Mongolsko je to demokratická relativně země, mimochodem, která má taky tíhu minulosti. A teďka vlastně vypadá, že ta společnost se zotavuje, je to asi špatné slovo, ale vlastně jako, že ty rány se léčí a léčí, protože dokud stát, nebo pokud stát vyloženě nejde proti tomu, tak ty tendence můžou být dobré. No jenom jako bych k tomu dodala jedno slovo, že tohle přesně, co Timur říká, chce čas. A Rusko místo času, a tady si bych, když už jako tak všechny kritizujem, tak tady bych jako, jak to říkají Rusové, kámen do vlastní zahrady. Ne, to neznáte ani. Je mladý, no. Že ta, právě zase k těm 90. letům, když se vrátíme, tak se mi zdá, že Západ, vy jste nebyl právě tehdy na světě, ale já už teda jo, tak jsem byla svědkem toho, jak se tam nahrnuli ty poradci a emisaři a Mezinárodní měnový fond. A teďka v roce 91 v prosinci se rozpad Sovětský svaz. Já jsem přijela v lednu 92 do Ruska a se mnou spoustu dalších chytrých lidí ze Západu a začali radit Rusku, jak teď hned zavíst demokracii, liberalizovat ceny, prostě reformovat ekonomiku teď hned, jako my to máme, teď budete žít jako my. A takhle to nefunguje. To je podobný, pak jsem odjela do Afghánistánu, tam přijeli Američani, jednoho dne předtím tam byl středověk, přijeli Američani a říkali, je, vy nemáte parlament, ale loja žirgu, tak to ne, budete mít parlament od zítřka a budou tam ženy. Jo? A afgánský parlament měl víc žen než český, protože zavedli kvóty. Jo? Ale jaký to mělo význam? Jako já tím chci jenom vlastně navázat na Timura v tom, že i náš jako pohled a přesvědčení, že my víme, jak oni mají žít a že my víme, co je pro ně nejlepší a jak přesně k tomu dojít, že taky tam způsobilo obrovský škody v 90. letech diskreditace demokracie jako vy říkáte, že jo, demokracie, to taky neznáte. Víceméně ano. No, tak to je sprostý slovo, tak to jsme rádi. Už se bojí ti říct cokoliv jiný.
No počkej, ale není teda, promiň, ale není teda ten největší problém vlastně jako náš ve výsledku, že si prostě myslíme, že jsme nejlepší na světě, že žijeme nejlepší život, že takhle mají žít všichni, pak nemůžeme přece pochopit nikoho jiného nikdy. No to, jako určitě to tak je, ale na druhou stranu asi není úplně dobrý se snažit, myslet si můžem, co chcem, ale snažit se takovým neúplně šikovným způsobem, když to řeknu slušně, zavádět náš zavedený a historií podpořený, historickou zkušeností podpořený systém do zemí, který si prožili právě jinou, jak si úplně žijou v jiné skutečnosti. A to, co jsme říkali o těch elitách, že oni je vlastně neměli, nebo jich měli málo, to se taky strašně projevilo v těch 90. letech. No, tam byl Gajdar, ten umřel, Němcova zastřelili a z Čubojse se stal podvodník, no tak a nikdo jiný tam jakoby nebyl, jo. Takže prostě to celé si myslím, že byla i ta falešná představa Západu o tom, jak Rusko se může zařadit okamžitě do rodiny demokratických států, bude to idylické. A jenom krátce, tak jeden z mála lidí, co uměl najít společnou řeč s velkou částí ruské veřejnosti, byl právě Alexej Navalný. A i když on měl v sobě populistické prvky, ale stejně on věděl, že ta společnost se může změnit postupně a dělal to tak, aby to společnost vlastně úplně nebolelo ty změny. A vlastně toto je možná ta největší hodnota, kterou jsme ztratili, když jsme ztratili Alexeje Navalného. Jo, to je pravda, ale neměl rád novináře, úplně nesnášel. Bavili jsme se o ruských elitách, české elity často sedí u Twitteru a píší tam soudy a docela často jsem zaznamenával názor, že my jako demokratická země máme a Západ obecně máme od Rusů očekávat, že se postaví Putinovi, že to je něco, co od nich můžeme nárokovat. Poprosím vás opravdu krátkou odpověď, protože na to budu navazovat další. Je tohle podle vás pořádku? Máme od Rusů a Rusek očekávat, že se postaví Putinovi? Já odpovím asi strašně teoreticky a ozbrojené politické režimy, které jsou ve válečném stavu, se nedá svrhnout občanskou společností. A na to jsou okamžiky někdy jindy. Tak když krátce, tak zrovna my Češi bychom asi neměli očekávat od Rusů, že budou na Kreml a budou tam jako svrhávat Putina, to si myslím, ne, určitě ne. Zajímá mě rozdíl mezi protože ty jsi aktivista, ty tady opravdu na svém Instagramu děláš velmi zajímavé věci, máš hodně rád kola, ale kromě toho se občas postavíš někam na ulici s nápisem, který ti přijde důležitý, stavíš se za různý lidský práva a podobně. Zajímá mě rozdíl mezi aktivismem ve svobodě a v nesvobodě. Samozřejmě v teorii, byl bys aktivním občanem i ve své rodné zemi, i v Rusku? Ono samozřejmě aktivismus v Česku, nebo respektive aktivismus v demokratické zemi a aktivismus v autokracii je něco jiného. Byla aktivismem účast na pohřbu Alexeje Navalného části mé rodiny? Asi byl, ale v Česku je to jenom účast na pohřbu. Nebo stání s plakátem. Vlastně ono jako částečně možná v Česku to aktivismem je, ale já jenom nakreslím něco na plakát a jdu na most legí. Vlastně ono, lidi se na mě usmívají většinou a někdo třeba párkrát za den řekne něco ošklivého, ale tím to hasne. Ale vlastně v tom Rusku, když člověk dělá to samé, tak se vlastně vystavuje riziku reálného vězení teďka už. Takže vlastně ten aktivismus se velice silně liší. Rozhodně bych se snažil být aktivním občanem. Zase další otázka, třeba moje máma, když řekne někomu ve výtahu v paneláku, že je proti diktatuře, je to aktivismus nebo není? Vlastně jako normálně asi není, ale v Rusku tak trochu asi je. Takže vlastně v Rusku si dokážu představit, že bych se bavil takhle s lidmi ve výtahu, ale pak si nedokážu představit, nebo vlastně jako v současné chvíli asi těžko, že bych stál někde na náměstí s plakátem proti diktatuře. Myslím si, že by mě to hodně bolelo a znám spoustu lidí, které to hodně bolí, ale neodváží se, protože vědí, že to jako asi příliš moc nezmění pro ten vývoj, protože půjdou sami někam prostě na náměstí a pak je zavřou, ale zároveň to změní celý jejich život takhle. Takže vlastně ten aktivismus samozřejmě je něco úplně jiného, když je to v nesvobodné zemi. A právě proto já opravdu si hrozně moc vážím aktivistů, co třeba zůstávají v Rusku a takový vlastně jsou, jejich málo a jsou tam.
třeba novináři a tak, jejich fakt třeba možná vyšší desítky a hodně málo, ale vážím si jich strašně, protože tito lidé dělají opravdu něco, kvůli čemu můžou být opravdu zavření a toto je něco jiného, než dělat aktivismus tady. I když tady samozřejmě taky, když někdo dělá aktivismus, tak dostává vynadáno často a sleduju to na cykloaktivismu třeba. Jak, a to je taková věc úplně jako krásná, že jo, všichni máme jezdit na kole, to je úplně jasný, ale zároveň i tak nevraživost tady je a představte si, co v Rusku s tím státem. Zpropagoval jsem cyklistiku nenápadně. Ale když uplatním tu Vítkovu otázku na tebe, taky směrem na Petru a na tvoje povolání, to znamená novinářky, ty, která si tady apelovala na Vítka, jsi aktivista nebo novinář, tak kdyby ty jsi byla na místě ruských novinářek a novinářů, jak bys byla hustá, jak bys byla hlasitá, jak bys byla aktivní? Já jsem to zažila, ty kdy jsi narodil? Jak bys byla? Kdy jsi narodil? 3 roky před ním. No, tak vidíš, tak já jsem v roce 89 taky stála na barikádách. To je úplně jiná situace. Jakmile se dotkne ten boj mých práv jako novináře, tak pak se ze mě stává i aktivista. Jo? Čímž tady zneužiju aktivisticky, můžu zneužít něčeho? Jo? Já mám kamarádku, jmenuje se Alsu Kurmaševa a ona sedí v ruském vězení. A já mám na ní adresu a bude hrozně ráda, když jí bude psát hodně lidí z Čech a on už to lidi jako dělají. Prosím vás, já vám pak tu adresu dám, kdybyste byli tak hodný a psali těm lidem, protože ono to pro ně jako strašně znamená. Jo? A to je ten aktivismus. Moje novinářka a na její novinářský práva bylo jako sáhnuto a kdyby tady u nás v České republice někdo začal sahat na práva nás novinářů, jako se to teďka možná bude dít a děje na Slovensku, tak tam jako na tu barikádu půjdu. Ale jinak se snažím být jako hodně osobně nezúčastněná, ale tu adresu vám teda jako všem dám. No a jaký je to teda potom vracet se zpátky do toho bezpečí u tebe, co by novinářky, a vlastně u tebe žít tady? My všichni 4 vlastně žijeme v luxusu prostě střední Evropy, kde nám to nebezpečí nehrozí. Cítíte za to trochu vinu? Já za to vinu necítím, já nemám ve zvyku cítit vinu za to, co jsem nezpůsobil. A naučil jsem se v posledních 2 letech. Nice. Víš, já jsem, jako neřekla bych vinu, ale i když jsem žila v Rusku, pak v Čečensku a potom jako v Afghánistánu, a když jsem třeba byla svědkem nějaké jako tragické věci, jo, třeba smrti někoho, prostě něčeho strašného, kdy jsem viděla, že, jako, že se lidi bojejí a jsou zoufalí, tak jsem necítila vinu, ale jakýsi trošku někde uvnitř výčitky člověka, který se vždycky může sebrat a odjet domů. Jo. A oni se tam prostě narodili a nemají jinou možnost. Tak pak, když jsem dělala velkou reportáž o uprchlících, jak utíkají z těchto zemí, především teda z Afghánistánu do Evropy, tak tam jsem cítila, že na to nemám jako objektivní pohled, protože vlastně jsem si uvědomovala, že oni jsou úplně v jiné situaci než my. Úplně. My novináři. Víš, myslím, my novináři, který jezdíme někam do válek nebo do zemětřesení, tak za prvé tam jet nemusíme, nikdo nás nutit nebude a za druhý se vždycky sebereš a pojedeš domů a za třetí máš tu neprůstřelnou vestu a helmu a oni ji nemají. Když ji nestratíš někde, veď po cestě. To bych nerozvíjela. Bavíme se o tom... Se našla. Bavíme se o tom, co cítíme, cítíte. Zajímá mě, co cítíte, už se blížíme k závěru. Když se díváte na tu Evropu a na současný politický vývoj, bavili jsme se o tom s panem ministrem, teď se na to chci zeptat i vás. Vyjmenuji to znova. Francie, Rakousko, Belgie, Německo, Nizozemí, to jsou země, kde pravděpodobně uspějí nějakým druhým extremisté. Už se to stalo na Slovensku, ve Švédsku, Itálii a tak dále. Ta Evropa opravdu začíná, řekněme, hnědnout. Jak se vám na tohle to dívá? Jako člověku s žitou zkušeností a druhému člověku s žitou zkušeností? Je to opravdu hodně bolestivé. Měl jsem představu, samozřejmě, když jsem odjížděl z Ruska, tak mě bylo 18. Měl jsem představu poměrně naivní, což je asi v pořádku na tu dobu, na ten věk, že vlastně přijedu do Evropy, která se bude pořád rozvíjet a posouvat se dál a dál k liberální demokracii a vlastně jako k právům všech lidí a tak. A v posledních letech zjišťuji, že to tak vlastně
úplně není. Samozřejmě leco se zlepšuje, leco se zlepšilo od té doby, ale vlastně vidím ty velmi nebezpečné tendence. A myslím si, že ta krize, kterou všichni máme teď, i ekonomická, je vlastně pandemie, válka, tak přispívají k tomu, aby se lidé radikalizovali. A na to řešení jednoduché neexistuje. Samozřejmě vzdělání a bavme se o politice, bavme se prosím neagresivně. Bavme se s lidmi, kteří s námi nesouhlasí neagresivně. A vlastně všichni, všem nám jde o dobro. Reálně všem nám, i voličům různých stran, které nemáme rádi. Rádi a hnutí, samozřejmě hlavně hnutí asi, a tak vlastně i jim taky jde o dobro. Oni taky chtějí vlastně žít v míru, v lásce, já nevím co všechno. A vlastně máme se bavit s nimi o politice a bavit se smířlivě a vlastně s pochopením, že tito lidé vlastně jenom věří něčemu jinému a zároveň naše hodnoty nejsou možná totožné, ale jsou podobné. Takže myslím si, že jako máme se bavit o politice, o sociálních věcech, to je fakt velmi důležité. A zároveň tak trochu doufám, že krize pomine a vlastně zase bude demokratizační vlna. Já Huntingtonovi věřím, že jsou vlny, že jo, tak doufám, že to tak skutečně bude. Ale velmi doufám, že náš region tady středně východní Evropy, že náš region se nějakým způsobem udrží, protože máme tady i Slovensko, i Maďarsko, tak alespoň, aby se udrželo Česko, to je zásadní. Já jsem se tak zaposlouchal do tvojí odpovědi, já jsem úplně zapomněl Vítkovou otázku, ale mohla by si na ní odpovědět? No, já navážu, abych jako neopakovala, úžasný to bylo. Víš, ale mě ani jako neděsí, nebo neznervózňuje, no možná znervózňuje, ale rozhodně neděsí nějaký jako příchod k moci v různých zemích, demokratických zemích, lidí, kteří mají třeba nějaké autoritářské sklony. Jo. To si myslím, že vlastně, pokud je to výsledek svobodných voleb a pokud nám tady institut jako svobodné volby, svobodná média a nezávislé soudy zůstanou, tak já to respektuju, koho si ty lidi zvolí. Já jsem totiž z malý vesnice. Ale ty autoritáři, jsme se o tom bavili no, i s váma, ano, i s panem ministrem. Ano, ano, tohle... ale přesně ti to pan ministr řekl. Ty jsi ho asi neposlouchal, on ti to přesně řekl. Nejvíce směje pan ministr samozřejmě. Víš, jak to dopadne, ten s tebou půjde na kafe a bude tě chválit. Ne, já to nemůžu. Je přesně to, co ty se nechtěla. Nemůžu, nepůjde. Že ty nemůžeš pro to, co ty si myslíš, že je nejlepší, porušovat ty demokratické cesty. To je jasný, úplně nejlepší by bylo co? No, podříznout Putina, že jo? To by bylo nejlepší, ne? Jo? To by bylo nejlepší podle tebe. Já ti na to neodpovím. Ne, ano. Ne, v očích mnoha lidí. Jo? Ano, tak na to ti odpovím. Ano, jo? To by bylo. Já si to nemyslím. Někdo může říkat. Ano, ale nejlepší by taky bylo, aby u nás ve vesnici, malý vesnici u Peček, nevítězilo ano, nebo ještě něco horšího. Ale je to tak. A přece já nemůžu těm lidem třeba podstrkávat fake news, což bych mohla, protože oni si myslí, že jsem nějaká chytrá, ale mílej se. Víš, jako nemůžu jim podstrkávat informace, kterým bych je třeba falešně dovedla k tomu, aby volili třeba STAN. Nebo Piráty. Ty vy fakt možná pojete na večer. Ne, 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 ne. Ne, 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 to leda, že bych to zaplatila. To začíná být bez cenzury debata. Ne, víš co? Takže já se jako nebojím toho, kdo přijde k moci. Bojím se toho, a tam nevím, na to recept prostě nemám, bojím se toho, že podlehnou ty instituty, ale jak vidíš, i v těch Spojených státech se nakonec ty instituty držej. A já si myslím, že úplně nejdůležitější jsme my, jako média. Protože víš, jak to je, až začnou ničit nezávislý soudy, tak my budeme řvát, ale až začnou ničit média, tak soudci budou mlčet. Takže jako my jsme fakt nejdůležitější a hejčkejte si nás. Kupujte nás. Předplaťte si nás. Okamžitě. Wow. Petru si předplatit dává smysl, Timura taky, ale ještě není kde. Moc krát děkujeme. Takhle se burcuje, pane ministře. Válečná reportérka Petra Procházková z deníku N. Timur Kyrev, byli hosty. Děkujem vám. A naslyšenou zítra.
Ano, naslyšenou zítra a brzo na AFO. A uvidíme se, pokud chcete vážit cestu do Olomouce, což si nejsem úplně jistý, ale přece jenom, kdybyste chtěli, tak tam budeme vysílat příští týden. Sobotu. V pět. Tak nějak odpoledne. Myslím, že v pět. Já myslím, že tak v pět. Tam se můžeme vidět. Těšíme se na vás. Ještě jednou děkujeme, že jste přišli. Dobrou noc. Následuje krátká reklamní pauza. Za chvíli jsme zpátky. Co to na mě hraje? Jestli tohle není komedie... A pak ticho, spadla opona. Divadlo je v každém z nás. Společně zažíváme ta největší dramata i neskutečné legrace. Prožijme je spolu i v sezóně 24-25. Předplatné do Národního divadla Brno právě v prodeji. Divadlo v nás. Evropa si začíná uvědomovat, že žít v míru není samozřejmostí. Data o klimatické krizi nám dávají tušit, že budoucnost nemusí být zrovna růžová. A krize duševního zdraví se na západě prohlubuje, i když čísla v tabulkách tvrdí, že kvalita života nikdy nebyla vyšší. Jaké jistoty čekají budoucí generace? Která rizika podceňujeme? A zachrání nás nakonec technologie? Zveme vás na další živé natáčení Studia N. Uvidíme se v sobotu v Olomouci. Studio N Live, kam kráčí lidstvo, festival Akademia Film Olomouc. 27. dubna od 17 hodin v divadelním sále Konviktu. Více na afo.cz. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Novým ředitelem vojenského zpravodajství bude Petr Bartovský. Vláda dnes schválila jeho jmenování. Bartovský nahradí Jana Berouna. Královéhradecká policie s ukrajinskými kolegy zlikvidovala česko-ukrajinský gang falešných bankéřů, který je podezřelý ze stovek telefonických podvodů se škodou v desítkách milionů korun. V Česku a na Ukrajině policisté minulý týden zadrželi 40 lidí. Bývalý český ministr životního prostředí Jan Dusík se stal zástupcem generálního ředitele pro klimatickou politiku v Evropské komisi, potvrdila unijní exekutiva. Stal se tak jedním z nejvýše postavených českých úředníků v unijních institucích. Slovenská vláda schválila zrušení RTVS a vytvoření STVR, Slovenské televize a rozhlasu. Šéf stanice Machaj má skončit ve funkci. Předloha čelila ostré kritice. A ukrajinští uprchlíci se loni v Česku potýkali s nenávistnými projevy a diskriminací. Pokračovala faktická segregace romských dětí ve vzdělávání a zlepšení práv se nedočkali ani sexuální menšiny. Uvádí to mezinárodní organizace hájící lidská práva Amnesty International. A na závěr ještě něco, co mě zaujalo a možná by mohlo i vás. Není to dávno, co v podstatě každé druhé storíčko obsahovalo jednu konkrétní knihu, aspoň v mojí bublině. Byla to kniha Rozložíš paměť od autora Marka Torčíka. Určitě je dobrý nápad si tuhletu knihu koupit a přečíst, ale díky kolegyni Tamaře vím, že ode dneška můžete udělat i něco trošku jiného a to si tu knihu poslechnout. Český rozhlas Vltava, totiž počínaje dneškem, začal vydávat do 15 dílů rozkouskovanou tuhletu knihu v audioverzi. Je to hutná autofikce o dospívání queer kluka v malém městě, v Přerově. A co bych vám k tomu řekl? No je to síla. A váš běh, cesta tramvají nebo vysávání při poslechu téhleté surovosti jako by nebyly. Ještě vám doporučím poslouchat spíš přes aplikaci Můj rozhlas, která je přehledná, rychlá, je to funkčnější než chodit přes prohlížeč. Audiokniha Marka Torčíka Rozložíš paměť. To je můj dnešní tip. Naslyšenou zítra. Novinářská cena 2023 minulý týden zveřejnila nominace v kategorii Cena veřejnosti. Jsou mezi nimi i naši kolegové Lukáš Prchal a Michal Tomeš za jejich investigativní text o přeprodávání českých strojů do Ruska. Budeme rádi, když je i vy svými hlasy podpoříte. Hlasovat můžete do tohoto čtvrtka na hlasování.novinářskacena.cz. Moc děkujeme za vaši podporu.